Tak přátelé, já vás vítám u dnešního dílu a jsem moc rád, že si na nás Milan Šádek, tím toho zdravím a vítám u nás v tomto díle, udělal čas. My jsme vlastně u Tomáše Bureše ve fitku, on je tvůj trenér. Ano. Vlastně. A ty cvičíš jenom tady, nebo tě můžou lidi potkat i někde jinde? A když jsem v Praze, tak cvičím buď tady na té hostivař, vlastně v Olympii na hostivaři, anebo ještě jedno fitko Olympie Opatov. Mm-hmm. Na Opatově většinou cvičím nohy, tam je taková velká místnost, plná strojů. A to je podle mě nejlepší místo na trénink nohou v republice. Mm-hmm. Takže na nohy tě potkáme tam a jinak tady. Přesně tak. A proč jsme tu? Ty vlastně se připravuješ na závody, jestli bys nám to nějak přiblížil. A... No konkrétně, teďka máme Powels po soutěži, co byla tady v Praze. A dneska je pondělí, já ve středu odlítám do Rumunska, kde mě v neděli čeká asi poslední soutěž sezóny a to je Roman, teď nevím, jak se jmenuje, Wings of Strength, myslím. Aha. Je to v Bukurešti v Rumunsku, takže tam bych asi končil touto třetí soutěží za sebou, bych asi končil sezónu. Pak je tam něco v Alicante, uvidím, protože třeba se přiznám, že po Itálii. První soutěž jsem měl v Itálii v Římě, asi před měsícem, nebo před třema týdnama, už je to měsíc. Tak jsem se vrátil a strašně mě bavilo to cvičení, ty dvoufázové tréninky. Já jsem nemusel chodit dvoufázově, ale mě to tak bavilo, že jsem chodil. A pak jsem se těšil tady na soutěž do Prahy, protože to pro mě byla velká výzva. Byl jsem před českýma divákama po 7 letech, než já byl naprosto plný energie a euforie. Mm-hmm. A je to super i vystoupit s těma klukama, že jo? Přece jenom. Ano, ono... ano. Jako potkáváte se, nebo my jako diváci můžeme vás sledovat každýho zvlášť a najednou to vidíme všechno na jednom pódiu a já si myslím, že to byl super zážitek. Ale ty dneska teda máš trénink a my ho s tebou natočíme. Co pojedeš? A jestli to takhle cvičíš normálně i, nebo přímo teď special na to? Ne, teď mám... Teď mezi těma soutěžima cvičím ráno a večer, ale tím, jak prostě... Takhle, celé tělo odcvičím za 3 dny a čtvrtý den už začíná nový cyklus, takže buď si dám třeba půl dne pauzy, anebo prostě rozjedu další cyklus. Teďka vlastně jsem cvičil pátek, sobota, neděle, dneska pondělí, už začínám nový cyklus a jako takhle, popravdě, už jsem dost jako vyčerpaný, už jsem dost unavený, už mám pocit, že i na svalech jde vidět, jak tam není glykogen, protože to je v pondělí, tak ty svaly jsou takové sešlé, splasklé, ale tu energii v hlavě prostě člověk má, takže to nějak vytáhnu. Já jsem se zrovna chtěl ještě zeptat takhle na začátek, jak cvičíš běžně? Protože přece jenom teď je spousta tréninkových plánů, každý kulturista cvičí trošku jinak, tak v čem je ta specialitka, že vypadáš takhle dobře? Jak cvičíš ty? Jestli cvičíš normálně bro splity, já nevím, třeba záda, biceps, nebo rozumím. Takhle, nebo to cvičíš takhle furt dvou fáz? Většinou mám split rozdělený do 5 dní a cvičím tak, že cvičím 5 dní v týdnu, 5 dní s těma sedma, tak z těch sedmi, takže odcvičím celé tělo. Že tady je ta dlouhá. Takže odcvičím to celé tělo jednou za týden. A někdy to samozřejmě zkrátím a mám 4 dny, jako do 4 dnů rozdělené tělo, tím pádem už se, kdyby začíná nový cyklus, vždycky na konci týdne. A obecně můj trénink je takový ten klasický, víc sérií, opakování, střední množství opakování. Tam musí vždycky nějaký těžký cvik. A tohle chci právě změnit teďka v přípravě, v objemové přípravě. Chci udělat nižší objem toho tréninku a míň pracovních sérií. Aha. Takže chci zkusit na chvilku jiný systém, protože aby to mohlo po tady tom teďka vysoko objemovém tréninku fungovat. Mm-hmm. A ty jsi zmiňoval, že jsi vlastně už byl závody v Itálii a není už to pro tebe fakt dlouhý, není to přece jenom pro tu hlavu už vyčerpávající, že ty vlastně dozávodíš? A zase tě čeká. Dáváš mezi tím nějaký deload, se tomu říká takový odpočinek pro hlavu, nebo furt máš tu disciplínu a jedeš furt? Ne, furt mám disciplínu. Třeba v Itálii jsme dozávodili a ten první večer jsme šli s klukama, s Honzou a s Mirou Juříčkem jsme šli na pizzu, do pizzerie. Nikdo jsme si nedali pizzu, ale byli jsme v pizzerii. Další den jsem už jedl... Co jsem si dal? Já jsem si dal nějaké těstoviny a malé tiramisu. Takže to nebylo žádný takový... Jako ale nikdo, my už jsme prostě
děláme to dlouho, už neděláme ty chyby, že jsme se přežrali. No a v pondělí už to byla klasická, prostě volnější den, jenom jsem nebyl cvičit, jedl jsem úplně normálně, procházel jsem se po Římě, pak mi přiletěli sem, rovnou jsem jel na trénink a tři týdny do Evl jsem prostě makal, jak no hodně. Já jsem si právě říkal, že se to není vyčerpávající i pro tu hlavu a tělo. Přece jenom ty si skočil takhle, teď to bude tvoje třetí vlastně vystoupení na stage. Vyčerpávající to určitě, ale mě to baví. Mě to baví. Ten závěr mě teďka fakt baví. Jediné, co tak vlastně mezi Itálií a Evels byly 3 týdny, teďka jsou 2 týdny pauza mezi Evels a Rumunskem, ale pro mě je to dobře, protože kdyby to bylo po týdnu, tak to tělo ještě blbě pracuje s tou vodou, takhle mi to přijde zdravější, že stihnu srovnat vodu v těle a zase jdu do další superkompenzace. No já se moc těším na tvůj trénink, jsem zvědavý, doufám, že i diváci, a jdem se teda podívat. Doufám, že něco ještě předvedu dneska, protože pumpa už není žádná a něco potaháme. Tak jo, jdem na to mrknout.
Tak přátelé, my máme po tréninku, mohli jste vidět, jak Milan teď trénuje vlastně v konci přípravy, nebo už prostě u konce. Jo, už to jeden z posledních tréninků. Aha, tak jsem rád, že jsme to ještě stihli, ale mě ještě zajímalo, já jsem viděl totiž, že jsi tu před tréninkem míchal, já jsem to předtím nezmínil, nějaký shake, co dáváš, nebo aby jsme probrali třeba suplementaci, mě to samotného zajímá, tak co dáváš před, jestli třeba při něco piješ? Nějaký intra nebo jen? Většinou je ten intra, akorát teďka, aha, když vycukrovávám, tak je to omezené. Vlastně během tréninku piju BCAAčka s cyklickým dextrinem. Mm-hmm. Mám tam vždycky kolem 30 gramů cyklického dextrinu. Mám tam leucin přisypaný, citrulin, glutamin. A to je všechno. Co děláš, takovýhle mix prostě? Ano, a to, teď to teda nepiju při tréninku, teď tam mám jenom BCAAčka, protože říkám, už vycukrovávám, ale jinak v přípravě dávám vždycky tady ten mix, to jsem říkal. No a před tréninkem si dávám nakopáváč, do něj citrulin. To asi střídáš, ne, různý nakopáváč, protože Amidzik má spoustu, nebo ano, máš jeden určitý jako oblíbený? Budu říkat který, protože teďka mám třeba od jiné firmy nakopáváč, ale... Střídám to samozřejmě. A jinak jako moje suplementace během dne je docela široká. S každým jídlem jím probiotika, samotný leucin, omega 3, kreatin, ještě to tam a trávicí enzymy. To mám teď takhle vyskládané doma, s každým jídlem to dávám. Jo, přesně tak. Takže dáváš hodně i do toho trávení prostě. Do toho vlastně skoro nejdůležitějšího, protože ty, jestli jíš ty trávicí enzymy, probiotika, tak na tu hromadu jídla třeba co sníš, tak na to prostě dbáš, aby se to všechno přijalo tak, jak má teda. Ano, přesně tak. Čiže ono je věc sníst z toho hodně a nestrávit, a sníst z toho hodně, nebo rozkouskovat a strávit, aby si to tělo... Jo, snažím se to podpořit tak, aby to tělo co nejlíp strávilo, a hlavně teďka v tom závěru, kdy mám těch bílkovin hodně, tak aby byly co nejvíc efektivně využity. Stejně tak ty probiotika, aby byla dobrá střevní mikroflora a imunita, která v tomto počasí, které už je docela chladné, tak se na to dávám pozor, aby mě to neskolilo. A proteinák, jaký třeba teď preferuješ takhle? Nebo máš furt stejnej, nebo to střídáš takhle? Nejčastěji mám hydro. Mm. Nejčastěji používám hydro a kombinuju ho s Isogoldem. Že si dáš třeba jednu a jednu? Přesně tak. A většinou si dám taky, je to fakt luxus. A většinou si dám čokoládový hydro a k tomu třeba pomerančový gold, nebo vanilkový, a co tam ještě mám, jo, a nebo ten peanut butter. Aha, takže si takhle namícháš. Ano, snažím se ty příchutě trošku ozvláštnit. A ty jsi zmiňoval, že máš víc bílkovin, jestli to není tajemství, kolik máš třeba takhle ty nutriční hodnoty, fakt. Když se fakt připravuješ, kolik třeba máš? Mě to zajímá vždycky u každého, protože každý tělo funguje jinak. Tak teď v závěru jsme to tlačili až nějakým 350 až 400 gramů bílkovin. Z toho bylo kilo masa, 5 celých vajíček, tvaroh a zbytek bylo v proteinovém prášku. Mm-hmm. No, takže toho proteináku bylo fakt jako hodně. No ale snadníš, věď to pak. A dáváš ten protein takhle po tréninku a pak třeba po nějakých jídlech nebo jako sváčů, nebo... Já jsem třeba viděl, že někdo po snídani dojí vajíčka a ještě to zapije proteinem. No, já si dám dvě vajíčka a pak si dám vlastně protein s vločkama. Jo, takhle. Já si dochucím ty potraviny. Já si dochucím vločky, si dochutím proteinem a tvaroh si dochutím proteinem. Jo, takže si... Tím pádem ten tvaroh máš potom kasein. Kasein z tvarohu a rychlé bílkoviny z toho proteináku. Tak to je super. Jo. A pojďme se vrátit ještě k tomu Evels. Jsme nakousli na začátku. Evels jako takový, ty ses umístil na třetí příčce. Na čtvrté. A vidíš to. A ty si přidával vlastně fotku toho, že jsi přišel v životní formě, už cítil si to, a že jsi vylepšil slabiny. Jaký ty slabiny to byly? Třeba my to očima jako diváci nevidíme, ale ty sám se sebou funguješ nějaký léta, ty vlastně jak dlouho závodíš? Léto 20 roků, první závody. 20 let? Počkej, rok 2022, takže kecám, 19. První vlastně závody byly v roce 2003. Takže závodíš něčí život už, ty. Jo, ale jako už se předpadám trochu jak veterán. Protože mě to vlastně teď utkvělo v paměti, že tě sledujeme už hrozně dlouho, že už jsi na té scéně, na tom vrcholu hrozně dlouho. Tak to taky není, každý, spousta lidí
jako vystoupá a za rok skončí třeba. To se hodně často děje, ale ty prostě furt se udržuješ na těch příčkách předních. Já se totiž snažím to dělat, mě to třeba i lidi vyčítají, že jako se nezlepšuju tolik každý rok, ale díky tomu si myslím, že jsem schopný tady vydržet tolik roků za sebou s dobrým zdravím. Jo, že mi vlastně nic není, vnitřnosti jsou, jak mají, takže jo, tohle já si kontroluju a nedělám tam žádné šílenosti. A já jsem odbočil od toho Evels, ty si tam dával tu zadní pózu. Co bylo tou tvojí vlastně slabinou? Já to jako divák takhle očima moc nepoznám, ale určitě to neumím rozeznat moc asi, ale třeba ty, co jsi na sobě pocitoval, nebo teď, že jsi zlepšil? Určitě, hele, moje taková slabší partie byly záda, zadek. Mm-hmm. Zadek jsem měl menší, záda byly... takhle, ještě to není, že by to bylo úplně super, ale už si myslím, že to není slabina. Tak... tohle jsem určitě, tyhle dvě partie jsem se na ně soustředil, na ty záda jsem změnil trochu techniku cvičení a bylo to vidět. Sám jsem z toho měl hroznou radost, když jsem viděl ty fotky potom, jak to vypadalo naživo nebo na videu, tak hele, záda jsem zlepšil, forma vyšla, jak měla, jak někdo říká, životní, já to úplně nemám rád to slovo, protože se třeba nedá srovnat s formou 212, kde prostě strháváš váhu, nejseš takhle plný, jde o to tam být jako co nejvíce separovaný, to jde i tady, ale tam se to přesně dělá jinak. Tam nesoupeříš s tak objemnějšíma chlapama. Velkýma. Aha. Jo, ale přesto někdo mi říkal, že to nebyla forma jak na Charlotte, proto já jsem si našel tu fotku back double, dvojitý bicep ze zadu s Charlotte a tady a prostě jde vidět, že jako, to bylo. Bylo to lepší jak ten progres, tak zároveň i forma. Mm-hmm. Jo, to si myslím, že se nám podařilo s Tomášem, mě na tom strašně záleželo, podařilo se nám to dobře udělat. Teďka před třema týdnama jsme byli v Itálii, zkoušeli jsme to trochu jinak ten závěr, ten mi nesedl a tak byla to, hele, každou chybu si člověk učí, tak jsme řekli, uděláme to tak, jak to umíme a ty nové vědomosti do toho aplikujeme, do toho závěru, protože byla to Praha a já jsem říkal, když už tady mám jít soutěžit, tak prostě chci, aby jako lidi viděli, že jsem tady opravdu v mojí formě. Mm-hmm. A to se podařilo, za to jsem fakt rád. A říkám potom i na té fotce z toho Charlotte, to bylo proto, aby byl vidět ten rozdíl mezi toho 212 a Openem. Občas se najdou takové ty názory, proč neskusíš, nejdeš zpátky do 212. Protože bych pak vypadal tak, jak na tom Charlotte, prostě tam budou chybět ty záda, to člověk nemůže mít ty svaly navíc. Takže se tam cítíš teď jako doma v té tvojí kategorii. Ale určitě mám. Cítíš se tam líp prostě. Mám asi o 10 kg víc, můžu se zlepšovat. V té 212 není pro mě prostor se zlepšovat. Jo, já jsem se naopak vždycky musel osekat ty svaly, abych tam byl. A stejně teď ti kluci jsou tak velcí a jsou o hlavu menší, že by byl pro mě, hele, já bych některou soutěž vyhrál, většinou bych byl si myslím do top 3, ale nic lepšího. Na Olympii bych stejně, tady jsem skončil 6. ve 212, ale nemyslím si, že bych nějak se mohl dostat jako dál, ty kluci jsou fakt dobří a prostě bych stál na místě a chodit s tím, že dobrý, tak jsem v top 3 po každé, ale vypadám furt stejně a trápím tělo, hlavně to tělo stalo strašně zabrat. Já jsem třeba poslední 3 týdny před tou 212 jedl 300 gramů kuřecího masa. To bylo všechno. Takže jsi fakt takhle trápil prostě. Ale já jsem třeba strhat tu váhu a nešlo to dolů. Jo, takže když mi někdo potom řekne, že jdu 212, ty vole, ne. Už to ne. To, nebo, ne, to, ne, to nebyla kulturistika, která by mě bavila. A navíc jsem se musel zhoršit. Což je pro tebe vlastně, ty to pak skoro nedává smysl, vi? To nedává smysl, kulturistika, o tom se prostě posouvat. No jasně. Ano, teďka mi budete říkat, že budu, že se teďka jako budu stát proti klukům, jako je Rami Kari a podobně, ale že jako, co tam chci dělat. Já se jim chci přibližovat. Pro mě lepší to přibližovat, než zůstat furt stejný. Mm-hmm. Tak oni jsou, ty objemy prostě u nich jsou fakt znát. A to mě navádí na otázku, co ty plánuješ přibrat třeba, nebo máš, já vím, že se ti asi tak až, omlouvám se ti za to, ale já jsem totiž chtěl nahrát na otázku, jestli máš nějakou zpětnou vazbu od rozhodčích, nebo takhle nějak, jestli jsi se s někým bavil přece jenom z těch, co sedí, že jo, a posuzujou, jestli ti dali nějakou zpětnou vazbu, a vím, že asi každý se tě ptá, a chceš přibrát, a nejsi na to malej a takhle, tak jak to cítíš ti, nebo jakou máš zpětnou vazbu. Tak nejdřív ti odpovím na tu otázku, chci přibrat, samozřejmě, je to open, takže čím větší, tím lepší. Není to tak jednoduché přibrat,
Jak si každý myslí, jak si každý myslí. Když to děláš 20 let, závodíš. A někdo napíše, ty, tak tam prostě dožr si 5 kilo a budeš, hele, tě. Já Hrozně rád bych. Limit je vždycky jídlo, jo, přijmout a zpracovat to jídlo. Myslím si, že ke konci minulé přípravy už jsem měl přes 115 kilo, už jsme se dostali jako dál než kdy předtím, ale tu hmotnost jsem udržel krátkou dobu, takže se to tolik neprojevilo. Myslím si, že ten klíč, jak to udělat, už ho nacházím. A co se týče tady té velikosti, tak nejčastěji samozřejmě chytří lidi, odborníci na Instagramu píšou, že prostě jsem malý. Proto vždycky, když jsem byl v Itálii, tady v Praze, tak jsem se ptal rozhodčího, říkám, co mám zlepšit. V Itálii mi řekl, že bych měl být trochu tvrdší. Měl pravdu, nebyl jsem dobře nacukrovaný, bylo to takové, jako nebylo to ono, necítil jsem se dobře, měl pravdu a říkám, no a taky asi velikost. Říkal, ne, ty když budeš ve formě, ty nepotřebuješ být větší. Oproti tomu, co čtu jinde, tak... Že, tak je to. No a teďka jsem se ptal pana Weinbergera a byli jsme vlastně na takovém rautu nebo banketu po závodním a tam jsem mu zastavil, poprosil jsem jako o názor a říkal, hele, tvrdší v zadku v hamstringách. Zadek a hamstringy teda. No a já koukám, říkám si, ty vadičko, takhle tvrdý jsem nikdy nebyl, jsem byl tvrdší v zadku v hamstringách, než kluci prostě vedle mě, co tam byli. Říkám, no takže asi ještě, ale velikost, že? On říká, ne, ty děláš všechno, jak máš, nic nemusíš měnit, ale přijď tvrdší v hamstringách, v zadku a budeš na prvních místech. A takovýhle lidi se vyplatí poslouchat. Jo, ale je to, ale přesto je to jako zvláštní, protože on rozhoduje Olympii a je zvyklý na velké borce, takže jako mě i vrtá hlavou, jako proč mi neřekl, že mám být větší. Jo, takže takhle, asi... Já větší chci být, ta odezva od rozhodčích, že bych měl být větší, úplně není, ale že mám být kvalitnější. Takže když budu kvalitnější a větší, tak si myslím, že bude dobře. To bude úplně paráda. Jo, tak to je takový jednoduchý, co jsem si z toho přebral já. Spočtej si a vyjde ti z toho jednoduchý výsledek. Že? Protože já, když jsem ve formě, tak ten rozdíl v té velikosti potom... Hele, přišel jsem ti malý v té kategorii. Právě, že ne? No. Jako... Ty máš výšku kolik centimetrů? 175. 175, tak možná výškou, ale to bylo, víš, taky... No ale když se podíváš na tu kostru... Třeba Turku, ten je zase dlouhej. Tak mi to právě tam jenom... Jo, ale když se podíváš jako na tu kostru výšku, tak těch svalů na sobě jsem neměl méně než ti kluci. Ne, to ne. Protože to dělá ta iluze té formy, víš, když jsi v té formě. Samozřejmě, když jsme tady po tom stričku a bude tady sedět vedle mě Honza, tak je prostě dvakrát takový. Jo, Honza je prostě obrovský kus chlapa. Má... On má... Vždycky tady nějaká slečna jede výpady, jsem se zakoukal. A on má hrozně... On je fakt veliký. Ano, pak, když, ano. Možná proto, ale to je právě to, že na to koukám laicky, víš, jako třeba naši diváci, nejsem v tom moc běhli, tak vy, když stojíte takhle vedle sebe, tak já hned co porovnám? Kde je vyšší? A pak si řeknu, ty, ale oni jsou jako stejní, ty brděl, tak v čem se to Já to pak neumím, takový to, jak se to posuzuje, takový to, a tady je tvrdší a tohle. Takže na to laicky kouknu a řeknu, ty brděl, ty jsou skoro stejní, já tam pak neumím rozeznat to. Ale ono úplně nejlíp se to posuzuje tak, že si vezmeš ty jednotlivé pózy, třeba dvojitý bicep zepředu, koukáš na ty dva lidi a kdo je prostě v té póze lepší. Ale jo. Na to má ten rozhodčí hrozně, nebo ten v port hrozně krátký čas. On musí kouknout. Nahoru, dolů, dolů, nahoru a už další pohled. Ano, ale čím to děláš, tím rychleji to máš to prostě v oku. Jo, já věřím, že kdybys na to koukal 10 vteřin a hledal to, že to najdeš. Jo, oni to zvládnou za 2 vteřiny. Aha. Já třeba moje žena se na to podívá, já ještě jsem se ani v tom nezorientoval, ona už ví. A už řekl, no ten má prostě proti tomu malé, tohle malé, krátké. Už to má a hele, moje žena to má nakoukaný mnohem víc než já, ona na to má prostě dár. Takže třeba mým velkým kritikem vždycky bývá moje žena. A to je super. Ne? Ano, a to je super. Jo, tam je vždycky, ale to je vlastně můj kritik, natěráč, pomáháč, milenka, všechno v jednom. Jo. To ještě zmíním tu zajímavost, že ty se vlastně natíráš sám. To je taky zajímavý, protože tam, když všichni chodí do protanu nebo takhle, tak všichni jsou stejnou barvou. A ty, když si pak pořídíš svojí a není to
není to špatně, nebo nejsou tam nějaký normy, že musí být všichni stejní, nebo? Ne, tam je jenom norma, že nesmíš používat starý typ barev. Jo, ale jinak je to na tobě. Většinou všichni se přihlásí na ten servis, který tam je, že tam prostě nějaká, tady v Praze třeba byla Protan, výborná značka, Margita vlastně natírala, takže oni tě udělají jednou barvou všechny stejné, je to super, umí to. Ale třeba v Americe se mi stalo, že mě v ten Protan tam nějak spletli lahvičku a nastříkali mě nějakou šedou barvou. Takže já prostě právě na sebe popel. A pak ti to, ty děláš formu? Já jsem šel na semifinále jak popelník, potom jsem se musel umýt, normálně osprchovat a šel jsem, ať mě to opraví, protože to prostě pokazili. A od té doby se říkám, ale kdybych si to měl pokazit, radši to pokazím sám. Budeš naštvaný sám na sebe. Ano, a začal jsem dělat, tehdy jsem to hodně řešil s Alexem Lewisem, on mi vlastně poradil, jak to dělá on tu barvu. Na každé olympii, na všech závodech to dělá stejně a já to dělám přesně jak on. Aha, no vidíš, tak takže to proto jako já se toho držím a vypadá to hezky, ten odstín je takový zlatavý, pěkný. Je to trochu jiné, než jsou ostatní, ale mě to nevadí. Je to hezký, ale tím zase se trošku jako víc od nich odliším. A je to, hele, mě se ten odstín moc líbí, no. Tak super. Já jsem hlavně zvědavý, jak to bude vypadat v Rumunsku, moc se těším, že teď, když jsem to mohl vidět, tak jako forma masakr. No vidíš, já si zrovna připadám úplně strašně, proto třeba bude to asi v záběru, jak jsme s Tomášem dneska řešili plán na další dny, protože už se tak připadám takový strhaný, už ten trénink není. Není tam ten drive. Já, drive, v těch svalech není ten tah. Jo, takhle. Jo, já to třeba vezmu, zdá se mi to lehké a najednou ten sval vypne a nejede. Je to zvláštní pocit, je to vždycky, když jsem takhle vycukrovaný, to vypadá blbě, já se zase podívu, jsem splasklý, malý, v hlavě, ježišmarja. To je to taky, že člověk je sebekritický hodně na sebe, že to se pozoruješ a takhle. Ale proto jsem se teď nepozoroval, protože jsem vypadal blbě. Až dneska, když jsem pozval před Tomem a ale říkal, že to není špatné, říkal, že je to lepší ještě trošku, než to bylo předtím. Tak super. Tak. No my budeme držet palce, ještě ti dám možnost, vždycky dávám takhle ke konci, můžeš něco vzkázat fanoušku, to sledujou, nebo i na osobní tréninky, je to na tobě. Tak já bych každopádně chtěl poděkovat všem, kdo to sleduje, protože už to dělám 20 roků, nevím, jestli už nejsem okoukaný, ale jak vidíte, dělám to pořád relativně zdravě, mám rodinu, dělám to tak, že se dá jí zvládat tyhle věci. Nejsem žádný úplně maniák, ale za to taky může moje největší podpora moje žena. A Tomáš Bureš, který mě prostě vede správným směrem. A Mix Nutrition, jsme spolu už 10 roků a jsem za to vděčný, protože prostě tu pro mě jsou. Tak doufám, že to vydrží dál a že to prostě v tom Rumunsku rozbijem. Že to padne. Tak jo, přátelé, já moc děkuji, že jste dokoukali tenhle díl do konce. Dejte odběr, like, díky lajku, to budeme mít aspoň rozlet, dostane se to mezi lidi, takže vy to znáte. Nemusíme vás o to prosit, ale budeme rádi. Sledujte e-shop a magazín kulturistika.com, ještě přidávám na tebe. A sledujte taky můj Instagram, ať mi tam narostou followři a lajkujte. Sledujte náš Instagram, Milanovo Instagram a mějte se. Sledujte nás všechny. Čus. Ahoj.